Měsíc od vyhlášení soutěže o iTronové hodiny Orlan právě uplynul a my si nyní vylosujeme výherce, který získá hodiny zdarma. Takže já tady mám své video, které získalo neuvěřitelných 5136 zhlédnutí, 310 lajků a bohužel taky 6 dislajků. A tady si jeho odkaz kopíruju. A dám ho tady do této aplikace, která by měla být schopna vybrat náhodný komentář na YouTube. Takže tady máme teďka odkaz. A teďka tady tohle slovíčko. Teďka nepovolíme duplicitní komentáře a nebudeme losovat s odpovědí a dáme pokračovat. Bylo tam neuvěřitelných 267 komentářů, tak můžeme pick a winner. Milanderka. Před 4 týdny jeden z prvních. Tak mu odepíšeme. Teď mi dovolte, abych vám ukázal pár záběrů z Makerfairu, který proběhl tento víkend a já jsem zde byl pouze v sobotu. Takže já jsem v sobotu přibližně o 6:30 vyrazil. Tady mám takto Instagramový post, ve kterém jsem měl naskládané auto. Potom jsem tady jel po D1, která byla v sobotu ku podivu docela dobře průjezdná. A tady už jsem na Makerfairu. Bylo docela těžké se tam dostat, protože jsem musel všelijak kličkovat a objíždět výstaviště. Ale nakonec se to podařilo. A když jsem tam přijel, tak to zase chvilku vypadalo, že budu vystavovat na zemi. Každopádně, když jsem se o stolí přihlásil, mě poměrně rychle donesli. A já jsem kvůli tomu pak ještě na začátku výstavy dochystával. Takže možná jste někteří z vás viděli, jak jsem chystal. Měl jsem tedy stánek číslo 125 a vedle mě byl poměrně sympatický pán, který měl Teslu transformátor. Trošku jsem se bál, že mě některé věci bude rušit, ale problém s tím vůbec nebyl nakonec. Tak a tady je krátký časozběr, kterého mě opravdu mrzí, že jsem kameru nechal běžet díl. Protože si myslím, že tyto záběry vyšly poměrně dobře. Asi největší atrakcí pro moje návštěvníky byl Flyback Driver, ke kterému byl připojený Jakubův žebřík a tahač výboju, aby si mohli zkusit natáhnout nějaký oblouk. A tady už ukazuju funkci automatického předřadného softstartéru na bloku 12 žárovek. A tady už se díváte na celý můj stánek. Ke každému ze svých exponátů jsem vytiskl a zalaminoval dvě karty, na kterých bylo nakreslené schéma zapojení a popsaný zjednodušeně princip činnosti. Ty sloužily hlavně proto, když přijde více návštěvníků najednou, tak aby mezi tím, co se věnuju jednomu, si ostatní mohli číst o ostatních exponátech. A tady už je pak sousední stánek se slovými transformátory a amatérským hvězdářským dalekohledem. A tady je věc, které jsem se celou výstavu neustále lekal, a to je dělo, které střílí vírové kroužky. Takže tady je skupinka lidí natahuje a následně pustí lano, což vystřelí kouřový kruh směrem na papírové krabice, které pobourá. A tady už si další mladí návštěvníci zkoušejí tahat výboj. A při téhle příležitosti vás rád upozorním na skutečnost, že táč, který jsem dával návštěvníkům do ruky, tak byl připojený na studený konec vynutí transformátoru a ještě byl uzemněný. Ale bacha, ty jste si to dobře rozhlas. To právě už tady popálený z té minulý akce, to jsem tady ještě vlastně měl síťku a na ní byly magnety nějaký, tak jak tam lidi pokládali, tak je to ještě spálené takové. Takže už se s tím trošku počítá. Tak to tam chytilo, že jsi se tam vyšlali. Prosím? Jo, můžete, určitě. Aby jsme řekli, to, co jsme toto dělali. Tady vlastně, když zadáte do Google tady ten název toho bodu, tady ten flyback driver, tak tam budete mít i ty hodnoty součástek a můžete se to postavit podle toho. A teď přijdu o GoPro. Tady je pak moje lepka na Teslovi transformátoru mého kolegy, která se projevila jako velmi účinná přídavná kapacita. A když ní sršeli výboje, což není příliš vidět, tak to vypadalo opravdu dobře. A tady už se prochází robotický pejsek s košíkem na krku a nabízí lidem vizitky. A poslední informace nebo spíš výzva, kterou bych tady chtěl říct, tak je ta, že za mnou přišla taková milá holka na Makerfairu a chtěla si koupit jednu z mých hliníkových lebek. Já jsem jí říkal, že to není možné, protože jich mám málo a ještě je neprodávám. Každopádně, jak jsem přišel domů, tak jsem ještě dvě našel. A této holce bych chtěl vzkázat, že jestli se na toto video dívá a má o lebku pořád zájem, tak ať mi napíše na zmiňovaný mail a já jí to pošlu za cenu poštovného. Tak sobotní Makerfair jsem skončil, je teda 19 hodin, mám úplně vymluvený hlas,
ten druhý den už bych opravdu nedal. A teďka teda to vezmu zpátky do Brna, zkusím.